nepíra. Ale tu mě nepíra. Čo jim vykám? Honě štěstí, Fouky. Honě, honě. Jo, ještě jedno. Ještě fukaj, fukaj. Máme tady kristálku, papi, chceš mi taky víno? To by jiný dá. A rohlík nejde. Na to na vědě. Tak třetí, má to potal z druhu. Volej, tlak má. No. Tak mě to se bo. Ty to polož, nebo se lekneš odpadne. No, to je pod mámu. Dajte čí, vy se vnímáte? Máte vy? Já se roulejte. Já. O.
není to tak. To já. Štěpina ti dá, počkej. Počkej, já jim to.
Mariko, šedi kalipski. Da, veško, veško, očička ti dava, da. Očička tebe dava, da. Mami, tanjiriki daj nam. Piši. Ciao, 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 ciao.